Dobrý den, milí přátelé, protože se mnoho z vás na mě obrací v posledních dnech a ptáte se mě na to, jak ministerstvo zemědělství v čele se mnou podporuje či nepodporuje malé zemědělce v České republice. Tak já bych chtěl říci, že já především rozdělu zemědělce na dobré nebo špatné. Já musím říct, že sám osobně jsem na rodinné farmě svých rodičů vyrůstal od malička a i sám jsem 11 let hospodařil, než jsem šel dělat práci ministra zemědělství. Takže musím říct, že mám pochopení pro to, jak je to složité jako malý zemědělec v České republice fungovat. Proto jsme se rozhodli, na rozdíl od minulého období 2007 až 2013, změnit podmínky právě i pro malé zemědělce, aby měli větší šanci při svých investičních záměrech uspět. Proto jsme vytvořili samostatnou kategorii jen pro zemědělce do 150 hektarů, kde mohou žádat o finanční prostředky do 1 milionu korun na investice, na nákup zemědělské techniky, na nákup vybavení pro živočišnou výrobu a další své záměry. Musím říct, že tito zemědělci mohou tyto žádosti podávat a zároveň i veškeré náklady na projektovou přípravu jsou jim hrazeny právě z evropských fondů. Všichni zemědělci, kteří v loňském roce, tito malí, kteří si podali své žádosti, tak všechny jejich žádosti byly uspokojeny. Ještě jsme dále vytvořili kategorii v projektech do 5 milionů korun, kde prakticky také všichni zemědělci v České republice, kteří si požádali, byli uspokojeni. A navíc ještě projekty, které byly do 2, do 3 a do 4 milionů korun, byly bodově zvýhodněny. Nechali jsme kategorii nad 5 milionů korun pro ty opravdu, řekněme, střední a větší podniky, taková ta klasická zemědělská družstva na venkově, akciové společnosti, které také přispívají k, řekněme, živočišné výrobě, k tomu, že dělají speciální plodiny jako pěstování brambor, ovoce, zeleniny a zaměstnávají i lidi na venkově. A v této kategorii jsme dali možnost i, řekněme, těm větším projektům, například rekonstrukcím vepřínů, rekonstrukcím kravínů, ale třeba i takovým úplně novým věcem, jako je výstavba skleníků, foliovníků, protože v České republice jsme, pokud jde o zeleninu, soběstační jen ze zhruba necelých 40% a my to chceme podpořit. A pokud chceme udělat opravdu smysluplný, funkční projekt, například skleníku a foliovníku, bavíme se většinou o výměře někde okolo 2 až 3 hektarů a to už je částka na tu prvotní investici, která se blíží někde 100 milionů korun. Takže proto jsme se rozhodli podporovat i tyto na první pohled velké projekty a tyto velké projekty jsou, řekněme, velice efektivní v tom, že třeba na výměru 3 hektarů skleníků zaměstnáte až 45 lidí. Takže to si myslím, že je velká přidaná hodnota pro tuto společnost. Mým cílem je, abychom v rámci programu rozvoje venkova podpořili především ty, kteří dělají živočišnou výrobu, kteří dělají pěstování ovoce, zeleniny, brambor, chmele a další citlivých komodit a především ty, kteří mají určitý vztah k krajině a vytváří pracovní místa. A právě i od září tohoto roku v rámci nového kola programu rozvoje venkova i ti malí zemědělci budou moci žádat také nejenom na zemědělskou techniku jako takovou, ale speciálně také přímo na traktory, aby náš český venkov nebyl skanzen krásných strojů, které vidíme dneska tady večer, ale aby to byla moderní zemědělská technika a aby zemědělci mohli mít také co do nádrže.